Ahoj, vítejte u nové série ze hry Foundation. Po předchozím videu, kdy jsme si ukázali, jak nám trošku skolabovalo město. Ať už to bylo způsobeno nějakým zásahem vývojářů do hry, nějakým patchem, nebo to bylo způsobeno tím prostě, že to byl domeček z karet, který měl souzeno se takhle zhroutit, případně nějaká tikající bomba tam, ta infrastruktura, která tam byla takhle jako vytvořená. Takže ta hra, dosáhli jsme, jako měl jsem maximum, co jsem měl, bylo 634 obyvatel, což je docela slušný. Já myslím, že jediná, jako, že tohle takový jediný ukazatel, který se můžete nějak řídit, takový ten jako cíl, nějakým směr, snažit se dosáhnout co nejvíce lidí. Vím, že jsou lidi, že psali někde vývojáři na Steam diskuzích, že lidi mají i tisícová města, není jich mnoho, ale mají, takže jako udržitelné to rozhodně je. Jestli je udržitelný můj cíl a to mít zastavenou celou mapu, to nevím. Možná asi jo, nějaký blázni to dali. Já nevím, jestli to někdy dám, ale uvidíme. Ale rozhodně bych chtěl překonat těch 600 obyvatel a třeba dosáhnout na těch 1000. Nazdar Skabone, zase Foundation. Na streamu Foundation nebylo už hodně dlouho, takže... nevím, jestli zase, ale prostě Foundation. Dáme novou hru. Pojďme hlasovat o jménu města. Vidíš to, výchozí vyvážení. Spíš pojďme si říct, co budeme hrát. Kopce, pobřeží, hora nebo údolí. Říční jsme měli. Kopce jsme měli, myslím, že úplně v prvním videu a prvním streamu. Vlastně byl jenom jeden stream z Foundation. Tak jak zase? Jak zase? Zedárie? No. Zedberg. Zedárie. Okay, teď spíš jde o to, jestli budeme na kopcích, na pobřeží, hora nebo údolí. Já bych docela bral možná něco členitýho, nevím jestli úplně horu, to bude tohle asi, že jo. Nebo to jsou kopce možná. To je hezký hrad tohle. Já na takovýhle stavby, na tohle navrhování, na ten design, architekturu spíš, než design, ale tak věře je to spíš takhle, nemám nikdy úplně... nevím, nedokážu si to úplně představit. Dobře, chat mlčí, chat nic nepíše, takže vybereme... Pobřeží se mi nějak moc nezdá, pobřeží bude asi stejný jako to říční, to bude placka. Nazdar Basty, vítej. Zedhof. To je dobrý. Ale údolí, hora, kopce, údolí, myslíš údolí Azraeli? OK, proč ne, kopce jsme měli. Ty byly fajn. Zkusíme údolí, to jsem ještě neměl ani neviděl. Dobře, spustit hru. Škoda, že si nepojmenujete to město hnedka už teďka. Musíme pojmenovat tam. Dáme údolí. Dáme Zedhof. Tak, to víme všechno, už prosím tě nepotřebujeme nápovědu. Jo. Au! Au! Jo, počkej. Aha, dobrá. Takže ty mapy nejsou úplně stejně velký. OK. To tady jako fakt nemohli udělat jako konec. Ach jo. Bože, mi přijde, že ty vývojáři ty hry flákají čím dál tím víc. No a... Na ten kopec se ani pořádně nepodíváme, protože ta kamera prostě nejde se na to prostě se na to nejde podívat. Tak, nevadí. Kde se usadíme? No, můžeme se usadit zde, což je asi tak jako jediný, co dává smysl. Zde... tohle by bylo docela hardcore se usadit zde, protože tady nemáte žádný bobule, tak... To jako nevím, jestli by byl dobrý nápad, jde to? Dá se to uhrát nějak? Jak to můžete uhrát? To nevím, jak se to dá uhrát. No nic, můžeme jenom tady, můžeme jenom zde, a ne, můžeme ještě zde, OK, ale tady je hodně málo místa, to je naprd, můžeme ještě někde, tady můžeme ještě, nic moc, a někde ještě, tady ještě můžeme, to je skvělé, ale to je tak rozdělený blbě, že, dobrá, tam postavme palác,
Někde postavíme palác. Mě by jenom zajímalo, jestli bude vybudovat most odsaď sem. už mám v hlavě svoji první megalomanskou stavbu tady. Dobrá. Zde máme tady dvě naleziště šutru a jedny bobule. Ten zoom je tady super. Tak a my, já si prvé rozevřu naše suroviny, které jsou nula. Počkej, město. My village. Takže se to bude jmenovat Zedhof. OK. Máme nový úkol. Postavit náves. Počkej, to mám odpauzovaný, aha. A jop. Zavři. Náves. Jo, to je tohle. Já jsem to měl, když jsem to hrál poprvé, tak jsem to neměl v češtině, takže se mi nějak nedocházelo, co to je ta náves. A já nechci mít ale to hlavní naše náměstí, protože tam pak postavíme fontánku, že jo, kolem toho, trhy kolem toho, já to nechci mít tady kolem těch výrobních těch, tak to dáme krapánek tady stranou. Sice budou teďka muset chodit víc, ale... Wow, lidi se přestěhovali. Tak, co se vlastně dělá od začátku? Co se vlastně dělá na začátek? Hele, tady máme seznam surovin. Máme zde 8 nových budov odemknuto, nová těžební. OK, žádný úkol nemáme. Tak, my postavíme úplně jednoduše. Kolik máme surovin? Máme 40 dřeva, 20 nástrojů. Dřevorubci chtějí nástroje, sběrači chtějí tohle, hele. Postavíme tebe sem, si otevřu, odpauzuju, a potřebujeme co? Potřebujeme buildera, potřebujeme přiřadit Gwyneth Paltrow, bude builder, dělník, a Sophie bude dělník, holky budete dělnice, už mám přiřazeno, a už na to jdou, skvěle. Zvíšte se, hnedka chce, abych to zvedl na prostý občan. Ono to nemůže chtít po mně, abych třeba prvé postavil chatrč, nebo nějaký ty sběrače, nebo něco. Ono to hnedka chce, abych udělal občana. Proč je vždycky v Early Access hrách ten tutorial tak tragický? Tady tuto mapu budeš hrát jen na Twitchi? Jo, pravděpodobně. Já nerad nějak křížím ty série. To znamená, když už to streamuju, tak to streamuju, a když to natáčím, tak to natáčím. Jenom v případě, že prostě když to natáčení hold jako je pomalý a nikam to příliš nevede, tak... A trvalo by to strašně dlouho, tak to prostě popoženu na streamu, protože prostě na tom streamu to jde rychlejc. Tak. A my budeme potřebovat, co ještě? Co tady máme? Dřevorubce, máme chatu sběračů, máme tábor kameníků. Kameníky asi úplně teďka nepotřebujeme. Takže... A tohle nám bude stačit, protože... No já dám dva sběrače a dva dřevorubce možná. Vy nám dva zůstaly. Aby asi šlo. Pak uděláme trh tady kolem toho. Dobrá. Hele, schválně, jo. A tady to bude. Přesně, co jsem říkal ve videu. Žádní vesničané nejsou k dispozici. Tohle z toho. My jsme se bavili s někým v komentářích o tom, že on říkal, že já tím přiřazuju nezaměstnaný vesničany. Že mu to tak jde. Já jsem říkal, OK, mně to tak nejde, mě to ukazuje jenom zaměstnaný vesničani. I když jsou v okolí vesničani nezaměstnaný. Pak jsem si říkal, OK, tak dobře, tak tady byla výrobna, tady byl nezaměstnaný vesničan, tak to má asi takovýhle jenom malý rádius. To jsem říkal, je to možný, je to kravina asi, protože prostě je to k ničemu potom ta funkce, ale dobře, budíš. Máme 6 nezaměstnaných vesničanů, kteří jsou tady hnedka vedle. Jestli to má fakt tak krátký dosah, že to nedosáhne ani sem, tak je to opravdu k ničemu. A nemám žádné vesničany k dispozici. To je prostě... na prd. Musíme přiřadit takto, no. Hold, se nedá nic dělat. Musíme to sledovat, to se prostě musí sledovat ručně.
A to, že já si vždycky pak uvidíme, až budeme mít nějaký baráky, teď ještě nepotřebujeme baráky, tohle máme taky dostavený. Tak. A potřebujeme, co? Těžební zónu. Jednu sem a jednu tak sem. Bum, bum, bum. Bum, bum. Rovnou tohle s tou udělám, že na to určitě zapomenu. Tady to teda odpojím. Hezky to za... Hezky to... A, tak, kašlu na to. Ach jo. Tak, dáme to takhle a oni nám budou tady těžit, sbírat a tohle z toho. Tak, zrychlíme to krapánek. Máme ještě dva nezaměstnaný a dva dělníci se nudějí teďka. Teoreticky bychom měli postavit trh. Asi. Můžeme trh už? Můžeme trh. Můžeme i dřevěný most. Můžeme skladiště. Skladiště asi na prd. Studnu to bude chtít. A... Na studnu budeme potřebovat kámen, takže budeme potřebovat kameníky a jo, obytnou ještě nemůžeme ani vlastně. To odemkneme časem. Pravděpodobně to zatím necháme bejt, běžet a zrychlíme to akorát. Uvidíme, co nám to řekne dál. Nechci úplně stavit teďka něco navrch zbytečně. Co, jak se jmenují Azraeli? NV? Jo, naši stavitelé. Gwyneth a Sophie. Gwyneth Paltrow a Sophie Turner. Dobrá, tady budeme oblast sběračů. Oblast kameníků, tady bude trh a tady se pak můžeme... Tady bude krásný bydleníčko. No krásný, tady bude most sem. Tak, tady bude most sem. Tady ideálně, tady to půjde dolů. Tady je další naleziště. Cool. Tady je, aha. No ale počkej, to tam stejně nebylo. Když se podíváme na ten terén, jasně, to je tady. No, ty jsem to viděl vlastně předtím. Tady fakt není, no. Jsem vždycky prvé myslel z začátku, když se to hrál, že bude schovaný třeba někde v lese, to, ty bobule, ale oni asi nejsou schovaný nikde v lese. Ono by bylo dobrý asi... Přijdou nám nějaký lidičkové už, nebo kdy to je? Imigrace 53 dní. What? Zvyšte... Až za 50 dní? What the fuck? Dobrá, no tak kameníky dáme. Dáme to... Takhle to dáme. Je to, že za 50 dní? To jsou lidi, co si nikdy neviděl dělat rukama. Jo, mě si Azraeli, čau. Čím nemkneme tu? Ježišmarja, už si to nepamatuju ten začátek. Tak, pošleme tam jednoho kameníka. A teď mi to dá úkol. To je fakt rozbitý, ty bláho. To je fakt rozbitý. Hele, schválně, zrychlilo se to na 49 dní. Tak, postavíme tržiště první. Tržiště s potravinama stánek. Prdneme to sem, hlec. Tak, můžeme tam postavit sudy. To nestojí nic navíc vlastně, co? Ne, ne. Teda. Tady dáme takový, bude to zastavený takhle sudama. Bude tady lavice takhle u toho. A bude tady, lavice taky zadarmo, jasně. A značka stánku s potravinami. Tak,
Zahajíme stavbu. Výborně, výborně. Nástroje docházejí lehce. A to budeme potřebovat skladiště. Skladiště máme za kolik? Skladiště máme 15. Sakra, budeme potřebovat ještě pilu. Dobrá, pilu budeme potřebovat příště, takže... Cool. Máte nový úkol, odemkněte obchodní stezku pro získávání nástrojů. Jasný, takže na to potřebuji skladiště. Respektive na obchod, já mi potřebuji skladiště, ale na to odemknutí potřebuji pilu. Okej, okay, takže pila. Kam dáme pilu? Pilu můžeme dát někam sem, lec. K tomu. Aby se to drželo u tohohle. Uvidíme. Uvidíme, kam to všechno postavíme tady. Tady bych to viděl jako obytnou oblast víc. Jenže ona bude tady, protože... kolik sem dáme baráků? Sem dáme nějaký baráky. Sem dáme nějaký baráky. Ale ono bude trvat, než to odemkneme, že jo? To teda bude chvilku trvat. A my máme dva nádheru, už jsme nazbírali, takže bude moc odemknout panský sídlo, živý plot, to mě nezajímá asi úplně. Panský sídlo, protože budu chtít docela rychle navýšit ten maximum, tu kapacitu peněz, to je docela dobrý mít. Protože v určitý fázi člověk začne přicházet jako o peníze lehce. Louise asi pošlem do háje, nebo Virginiu spíš pošlem do háje, protože máme 100 dřeva a to je maximum. Takže Virginia půjde do háje a půjde dělat do pily. Nepotřebujeme tolik toho dřeva. Máme maximální rychlost. Rychlejc to nejde, musíme čekat. Mimochodem, teď jsem si koupil před pár dny, bez kytky. Jsem vůbec neznal, neviděl. A musím říct, že teda super. Musím říct, taky bylinkový bonbon. Já mám rád strašně hašlerky. Mám rád lékořici. A na lékořice, jako dobrá lékořice, se těžko schání. A hašlerky jsou aspoň jako trošičku, tam je nějaký lékořicový aroma, když už něco. Ale tohle je taky bylinkový, tam jsou samý bylinky v tom. Kromě asi spoustu cukru, to jsem se nekoukal, kolik je tam cukru, ale bylinek je tam hodně, kolik je tam cukru. Na 100 gramů, což tohle má 90 gramů, je tam, ty krás, 76,6 gramů cukru v celém balíčku. A na jednu porci, což jsou 3 bonbóny, je tam 8,3 gramů cukru. Wow. Okay. Ale jsou tam jalovec, jedle, je tam podběl, maliník, šalvěj, proskurník, lékořice, sléz, divizna, anís, mátano, prostě úplně. Mimochodem tenhle stream není sponzorovaný společností Sphinx, ne? Nechcete sponzorovat, ne? Ne, já furt stále čekám, až KFCčko. Juhu, valí. Až se KFC rozhodne, že mě bude sponzorovat. Stále máte příležitost, KFC? O lékořici mi nemluv, dostávám obsťák, za týden jí spořádám kilo. Fiu. Mě přivezl jednou kolega z Holandska, tam mají fakt jakože odstupňovaný v těch obchodech různý druhy a typy lékořice podle intenzity a tohle, jak mi přinesl nějakou jako střední a bylo tak dobrý. A pak jsem koupil v Praze ještě, když jsem byl, tak jsem tam koupil lékořici a jo, to byla nějaká hmota jenom obalená v nějakým lékořicovým aroma a... Nope. Studnu by to asi chtělo, že? Protože lidičkové si myslím, že nemají... Jop. Takže studnu. To můžeme postavit, na to potřebujeme jenom prachy, dřevo a kamení. Takže to dáme asi semhlec. Tak.
Já to nechci dávat do středu, protože ve středu postavíme fontánu pak. Šestnáct, prken. Můžeme tam přiřadit dalšího človíčka. A jeden je nezaměstnaný. Tak, studnu máme. Se nám tady odemklo, co se nám všechno odemklo? Udělali jsme studnu, což ta hra nám ani neřekla, že máme udělat, a na základě toho se nám odemkly, odemklo 6 budov. Ten... Nová obytná zóna, teda už můžeme obytnou zónu a vesničení nemají kde bydlet, výborně. A dosáhli jsme statusu nevolník. Tak, království si všimlo úsilí, jasně, díky, čau. A počkej, můžeme to, že to už odemknout? Nemusíme mít 10 nevolníků. Jasně, a vesničané nemají kde bydlet. Takže my si uděláme obytnou zónu, my si uděláme pravděpodobně jako zde prvé. Tak, B1. Tak by se to teoreticky mohlo postavit? Uvidíme. Velkolepost vaší vesnice odemkla nový stupeň rozšíření. OK. To bude dost malý místo asi tam, na bydlení. Šup. Postav tam. Udá si firemní obchod Nestlé. To jsou nestandardy a přebytky, co nejdou do standardního prodeje. Když jdem kolem, tak nám praskají ucha u tašek. To je krásný. Tak jo, no. Tak tam se to nepostaví, hele. A to mě štve na tomhle občas, že tohle je jako místo, na kterém by se normálně třeba ta budova nebo ten domeček postavil. Ale teďka se to prostě nechce. Zkusíme to ještě prodloužit. Ale schválně, už to uděláme sem. A když to uděláme takhle přes cestu. Jo, stačilo přetáhnout. Hele, schválně. To bydlení je tady takový. Moc místa tady je. Je tady moc místa. Dva vesničané se přistěhovali, výborně. Máme jenom 60. Mě to neukazuje to naplnění těch... těch potřeb. Můžeme odemknout ten obchod. Tak, úkol. Splněn, obchod odemknut. No a k obchodu budeme, musíme založit stezku. K obchodu budeme potřebovat teda skladiště. Skladiště si postavíme. Skladiště si postavíme vždy. Tady takhle hnedka u tohohle. Uděláme to takhle možná blíž. Tak. Tady stále nikdo nechce bydlet, ty bláho, proč? No tam nejsou schopni postavit ten... Co když to rozšíříme ještě? Ne, počkej. Hele, a schválně, počkej, necháme to bejt. Zalesňování je k dispozici, OK. A co když to smažeme? A uděláme to znova. Bude se to počítat jako... Protože ty baráky se staví v určitým jako nějakým designu, automaticky si to vybere. Ale tam třeba co by to postavilo tady, by se to tam nevešlo. Teďka když to uděláme znova. No. Tak ne. Tak prej ne. Kolik máme lidí? 3 nezaměstnaný. Okay. Co můžeme prodávat teďka na tom prvním? Můžeme prodávat bobule, můžeme prodávat prkna a můžeme prodávat kamení zpracovaný.
Dobrá, no. Asi prkna budem prodávat teďka. Ještě tam hodíme jednoho človíčka. Tak. A sem přiřadíme dva človíčky. Sem přiřadíme prkna. Se to do skladiště, výborně. A my si uděláme zdroje pro obchodování. Prodávat všechno na dané množství. A prodej mi všechno na to 10. Tak. Prodej mi všechno na 10. A co uděláme s tím, kde nemá, s těma, kdo nemá kde bydlet? To prostříříme tady asi. Se nedá nic dělat. Karl a Mary. To je dvojka. V našem skladišti pracuje Karl a Mary. A no jo, no, tak to postavíme tady, no. Co se dá dělat? Budeme muset přestavět tu. Budeme muset přestavět tohle. A my tady ještě dáme tohle z toho. Aby jsme to neměli ve skladě, protože tady je taková jedna věc, na kterou si musíte dávat bacha. Když máte budovu, kterou chcete zbourat, jako třeba tady tábor dřevorovců, anebo klidně chatu sběračů nebo něco, a máte tady suroviny, tak když to zbouráte, tak ty suroviny jsou fuč. Jsou fuč! Tady dáme bobule ještě. Protože oni nám... Tady je stovka. Tady je stovka maximálně, myslím, že. Tady je stovka určitě. Tady asi taky. Jenomkrát náhoda, že to tam bylo zapauzovaný na 50. Ona má 50 tady. Tady se vyjde maximálně 50 na to tržiště. Možná i tady maximálně 50. Těžko říct. Dáme to sem. Můžeme to prodat, ale. Můžeme to taky prodat. Můžeme... Zatím teď máme přebytek, takže to je v pohodě. Ale dáme tady 20. Jo. Dobrá. A mám takový pocit, takový neblahý pocit, že když vlastně máte zařízenou obchodní stezku a prodáváte, a teďka řekněme, máme 491, nebo zaokrouhlujeme to na 490, to znamená, 10 zlaťáků nám zbývá do maxima. 10 zlaťáků je 5 prodaných prken nebo 5 bobulí, protože jedna bobule za 2 zlaťáky se prodá. A přijde týpek, že chce koupit 10 bobulí. Ne, 5, ale 10. A on jich koupí 10. A on nám dá za to těch 10x2, takže 20 zlaťáků, ale my dostaneme jenom těch 10, protože ta kapacita. Aspoň myslím, že to tak je. Nejsem si jistý. Můžeme to sledovat. Uvidíme. A on ten obchodník totiž fakt chodí jenom jednou. Mám takový pocit právě, že mi zmizely suroviny a peníze byly na maximum. Hele, tady je obchodník, tak schválně něco chce. Chce koupit 50, jo, hele, 50 prken a 50 bobulí, tak schválně. Máme 50 prken a 48 bobulí. Právě jsme přišli o 100, skoro 200 zlatáků. Tohle je rozbitý. Jep, ale je rozbitý. Takže my, jako co teďka uděláme, bude... Stále oni nemají kde bydlet a už mi to štve. Tady se to prostě nepostaví. Možná tady se to postaví. Jo, a tady se to postaví a tady ne, tohle... My postavíme sídlo pána. Ale tohle je tady. Wait, what? Můžu kostelík. OK, ale sídlo pána... Jak to že nemůžu? Cože? No. Aha, jo, ono to je tady teprve, já to nemám odemklý. Už to mám odemklý. Aha. Sídlo pána. Potřebujeme 50 prken. 50 prken máme... Nemáme, protože jsme je prodali. Zadarmo, že? Výborně. A sídlo pána si tady někde postavíme, jakože možná budeme potřebovat prvé asi kostelík. A ještě teda vtipný, že mi to neukazuje tohle. Proč mi to neukazuje? To se odemyká? Zavolíte, do které je to rozbitý? No. Já bych postavil právě jádro a malou pokladnici, aspoň.
Možná takhle. No, spíš takhle to uděláme. Jo, to je za 100. To je za 100 do prtínka. Hele, víte co? Uděláme to jednoduše. Tohle zrušíme, tenhle obchod. Tenhle zatím necháme. Tady máme přiřazeno všechno. Vesničany nemáme teďka. Kolik prodáváme? Dobrá. Ačkej, to je quest. 30 bobulí. To dáme dohromady. To dáme úplně v pohodě dohromady. Co já potřebuji odemknout jako první? My nemáme nádheru. A nemáme bodíky. To bude moc odemknout. Co tady je? Dřevěná pevno. Jo, počkejte, král. Aha, to se mi ani nechce. Dřevěná zeď a velká kamenná zeď. To úplně nepotřebujeme. I když tu pevnost potřebujeme vlastně kvůli penězům, protože pak nám začne chodit audience. A tím uděláme 1000 zlatáků. Rybářsko, tady máme ještě jeden bodík, takže to je v pohodě, víc toho stejně teďka ne to. Pravděpodobně tohle. Jop. Jop. Uděláme kostelík. Jo, já jsem zapomněl, když tam byl ten obchodník, nakoupit nástroje. Fakt, musíme vytvořit nějakou poptávku po nástrojích. To je jedna věc. Druhá věc je, pomůžeme církvi. OK. Tak, pomůžeme církvi. Jak pomůžeme církvi? Máme tady bobule. Bobule dáme nahromadit. Oni nám je tam nanosej. Už se to tam... hromadí. No, hromadí. 4 bobule tam jsou. Ninu, ahoj, vítej. Vítej. Tak šup, noste bobule. My přišli o bobule. Oni to nepřenesou ze strhu už. Trh prostě si to zabral a čau. Dobrá, budeme muset čekat, no. Se dá dělat. A já potřebuji vytvořit příkaz na obchodu, zdroje pro obchodování, nakupovat, dokud zásoba nedosáhne hodnoty. 20. Kolik stojí? Za kolik ho prodává? 10. Za 10 zlatáků. Takže to nás může stát až 200. No, to je asi dobrý. Musíme to kontrolovat, ale